Zdravím všechny pařny, tady je Michal Nebrdes, a vítejte u dalšího Isaaca Afterbirth Plus. A já jsem úplně totálně vyčerpaný. Asi vám došlo, že jsem se vrátil od někud, kam jsem odjel. Odjel jsem na jednu zkoušku, relativně důležitou, ještě výsledky neznám, takže nemám, co bych vám řekl. Není to školní zkouška, je to profesní zkouška, mimochodem, takže o něco větší náročnost. Než zkouška na jakýkoliv jiný škole, jenom o kousíček větší. A teď jsem zpátky, včera nebylo video, bohužel, ale prostě jsem na to neměl čas. A řekl jsem si, že dneska si zahraju challenge a zkusíme si zahrát speed. Proč ne? Uvidíme, jak to půjde. Snad se můj mozek tomu dokáže přizpůsobit, protože na tom opravdu tohle by možná mohlo jít, protože na tom opravdu nejsem se sílou a energií moc dobře. Aha, kéž bych si tu bombu nechal, co? Asi si říkáte, já taky. Zas na druhou stranu, kdybych si ji nechal, tak bychom pravděpodobně ani tenhle run nezačali hrát, protože bych neměl piercing shots. Já si myslím, že piercing shots, ty by s tím, aby tahle challenge mohla jít, když tak. Při nejhorším to párkrát restartujeme, to se nedá nic dělat. Dokonce se mi podařilo velice, velice chytře objevit i super tajný pokoj a tohle je úplně superový, protože do dalšího patra budeme mít spousta srdíček a tudíž budeme moct pravděpodobně s největší pravděpodobností navštívit Devil Room, to by bylo opravdu štěstí. Peněz máme taky hodně, takže krásný. Musím říct, že ta zkouška byla opravdu vyčerpávající. Já už jsem to párkrát říkal, bylo to v podstatě učení se 2 měsíce v kuse. A ta zkouška se skládala ze 2 částí ve 2 dnech. Každá zkouška trvala 5 hodin, takže si asi dokážete představit, že to nebylo úplně nic jednoduchýho. Nebo aspoň doufám, že si to dokážete představit. Protože to opravdu nic jednoduchýho nebylo. Ale důležitý je, že teďka to mám za sebou a můžu se zase věnovat svýmu normálnímu životu. Kurňa, to nebyl můj plán mimochodem, jo, ale musíme ho zabít co nejrychleji. Tak, dostaneme nějaký další srdíčka navíc, takže v pohodě, nekonečno klíčů, obchod, ne, to mi za to nestojí. Zabralo by to moc času se do něj vrátit, takže jdeme na ten Devil Room, no. Mimochodem na tohle challenge máte 16 minut na to, abyste ji splnili, jo, takže to úplně moc času to není. Když to nestihnete do těch 16 minut, tak vás to prostě a jednoduše zabije. Teďka ze začátku to není zas tak úplně těžký, ale potom to bude horší a horší. Tak. Co se týče té zkoušky, tak oni už to teda opravili, ještě nezveřejnili výsledky, ale opravili to. A říkali, že letos ty zkoušky dopadly opravdu nemoc dobře. Asi jsme měli zrovna smůlu prostě na nějakou těžkou verzi, protože ty příklady samozřejmě ty členové té komory daňových poradců vytvářejí sami. Snaží se to udělat tak, aby to bylo udělatelné do hodiny, jo? Ale samozřejmě ne vždycky se jim to úplně povede. A někdy ty příklady jsou opravdu hodně těžký a to byl zrovna ten případ asi dneška. Sackhead, chceme to? Ne, necháme si radši peníze na další ten v jiným patře. Tak, takže každý ten den, každá ta část dílčí se skládá ze 3 příkladů a jedný teoretický z části s 25 ABCD otázkama. A ty příklady musíte mít každý i tu teoretickou část minimálně na 50%, abyste postoupili celou tou zkouškou, jo? Nebo celou tou částí za ten jeden den.
Takže i když máte jeden příklad na 100% a druhý jenom na 20%, tak máte smůlu. Prostě jste neměli víc jak 50% z toho jednoho příkladu, takže se můžete jít... Shit. Se můžete jít... klouzat. Tohle by nám mohlo pomoct, mám snipe, musím říct. Vypadá to, že je to rozjetý docela fajn. A já teda z té první části, z toho prvního dne, z toho nemám dobrý pocit, protože jsem to nestihl. Tak a to byla ta část, kterou, o který říkali, že byla opravdu, opravdu těžká. Že jí neudělalo moc lidí. Oni to vědí, kdo to udělal už, ale ještě tu informaci nerozšířili. Nicméně tu první část opravdu neudělalo hodně lidí, takže občas se to stane, no. Je to taková trošku loterie. OK, tohle chci, tak. V ideálním případě bych si koupil i ten... myslím, že můžeme jít úplně někam jinam. Asi půjdeme tudy, no to je jedno. Prostě půjdeme tudy, tak. Sakra. A když uděláte aspoň jednu tu dílčí část, v podstatě ten jeden den, tak potom, ty zkoušky jsou každý půl rok, takže potom za půl roku už můžete jít jenom na tu část, kterou jste neudělali. A funguje to tak, že když uděláte jednu část, tak ta vám v podstatě vydrží dva roky, když se to tak řekne. Jo, tím myslím, že teďka, kdybych jednu tu část udělal, tak do roku 2020 víceméně budu moct vždycky dělat každý půl rok jenom tu část, kterou jsem ještě neudělal. Pak mi to propadne a budu zase muset udělat obě dvě. Kurňa, ztrácíme. Ztrácíme hodně životu. Ještě k tomu, tenhle je naprosto hnusnej. To nevadí. Restartujeme si to. Sice to byl naprosto super run, ale nedá se nic dělat. Ne všechny můžete vyhrát. To mi za to taky nestojí. Takže zkusíme narazit na nějaký treasure room, kde dostaneme něco dobrýho. Sprinkler to taky přímo nechci. Takže já doufám tenhle rok, že tu jednu část třeba aspoň udělám, protože tam mám šanci, v té jedné části, to vím. V té druhé tam pravděpodobně bohužel šanci nemám, protože to se mi prostě nepodařilo. Takže... Je tady Curse Room? Není tady Curse Room. Takže uvidíme. Jo, bude to prostě překvapení. Range down, výborný, perks, hematemesis, no one makes you larger. To nejsou úplně nejlepší pilky. Tohle taky nechci. Sakra. Můžu dostat něco dobrýho? Prosím vás. Tam byl Crash Room. Trošičku jsem ho přeskočil. Ale to se nedá nic dělat. Ne. Obláček nechci. Víte, co bylo taky dobrý? Kdyby jsme dostali We Need To Go Deeper. To jsem pravděpodobně neměl ještě brát. Pak. Tak. Gapy. To by možná mohlo jít. Tohle nechci, tak to zkusíme rerollnout. Lemon Mishap. To taky nechci, ale zkusíme to, víte co? Zkusíme to s Gapym. Nikdy nevíte, kdy se můžeme v Gapyho proměnit. A navíc tohle nám pomůže trošku urychlit zabíjení pokojů. Snad. Zvlášť, že budeme mít štěstí na to, že bude spawnovat, že budeme spawnovat takový velký množství much. Dobrá, nevadí. To se nedá nic dělat. Já jsem vám to říkal. Můj mozek je trošku pomalejší dneska, takže mě budete mě muset trošku omluvit. Snad. Já jsem doufal, že to nebude úplně tolik znát, ale asi je to nemožný, protože ještě k tomu hned po té zkoušce jsme jeli na pracovní team building, což bylo ze včerejška na dnešek. A asi si dokážete představit, že jsem tam pořádně zapíjel to, že tu zkoušku už mám za sebou. Takže nejen, že jsem se
Ze včerejška na dnešek nevyspal ani trochu. Nespal jsem naprosto vůbec. Ale ještě k tomu jsem výrazně společensky unaven. To modrý srdíčko je super. Larry Jr. se nám taky hodí, tím, že máme piercing slzy. Prosím, nepřijít o to modrý srdíčko, kdyby to bylo jenom trošku možný. Paráda. Tak, penízky. To jsem úplně nechtěl, ale to nevadí. Mimochodem, pokud jste si nevšimli, tak ještě v rámci té challenge my jsme rychlejší a nepřátelé jsou rychlejší. Ale předpokládám, že to jste si dokázali odvodit z toho, že já jsem rychlejší a že nepřátelé jsou rychlejší. A já nemám klíč. A to znamená, že se sem budu muset vracet. A to je vždycky nejhorší, když se musíte vracet v tomhle ranu. Protože to strašně zdržuje. Ale tady máme... Tyjo, knihovna? Ne, to není knihovna asi, co? Tak, pojď. Small rock. To je naprostá paráda. Sice nás to trošku zpomalí, ale to mi úplně zas až tak nevadí. Tak. Joker, ten je taky super. Takže tady v tom patře každopádně dostaneme Devil Deal. Ať se děje, co se děje. Kurňa. Dobrá. Uděláme to takhle, prostě do toho půjdeme co nejrychlejc. Vememe si tady to. Tak, a víte co? Šlápneme do toho pořádně. Protože, co já tady můžu udělat, je, já si vezmu tady to. Tak. A z toho budu mít HP upgrade. Doufám, že se mi podaří toho bosse zabít nějak rychle, aby mi nikdo nedal žádný damage. Což se podařilo. Synthoil. Tak to je naprostá paráda. Do Treasure Roomu se vracet nebudem. Protože nemusíme. Jo, a taky protože nemůžeme hlavně. To je asi ten hlavní důvod. A budeme pokračovat dál. Nech mě bejt. Ty spawnovací portály tady v té challenge jsou dost ošklivý. A tady ty mouky jsou taky dost ošklivý. Tyjo, to je hrozný. Nejhorší je zvyknout si na některé ty slzy, jak lítají opravdu divně. No tak, zabij ho. Tak já počkám, až se pohne. Kde je tady ten? Tak. No tak. Vidíte to? To je nemožný. Co se to děje? Já to opravdu budu vinit na svůj pomalej mozek. Protože já si myslím, že to je on. Taky nevím, taky na to hrozně pospíchám. Myslím si, že mám daleko lepší fire rate, než mám. A ten nůž vůbec nelítá tak daleko, jak já bych si představoval. Tak, paráda. Tohle bylo úplně výborný. HP upgrade je naprosto skvělej. Bohužel přeskakujeme všechny treasure roomy a všechny obchody. Ale to proto, že damage mám dostatečně dobrou na to, abych se toho nebál. Tak, zkusíme tady získat HP upgrade, což se mi nepodařilo. Ale podařilo se mi získat spousta peněz. Nicméně se mi nepodařilo získat klíč. Jo, klíč. Klíče tady nikde nejsou. To snad není možný. Takových pater bez klíčů. Vidíte, jak tam vždycky zůstane chvilku ten nůž na té špičce? Co to dělá za item tady to? Opatrně. Tak. Klid. Tak, paráda. Máme klíč. To je... Není to zas tak důležitý, že máme klíč. Protože, jak říkám, ho pravděpodobně nepotřebujem. Ale rozhodně je pěkný ho mít. Tak. Paráda. Jako pořád nemáme zas tak úplně úžasný damage. Protože nám chvilku trvalo, než jsme tady ty zabili.
Tady ty jsou nejhorší, protože ty jejich bomby lítají hrozně rychle. Ale hrozně rychle. Kostíci jsou taky... Taky já nemám rád. Aha! Ale ty mají naštěstí málo životů. Tak, ty umři. Wow! Viděli jste to? Tak já se tomu tak výborně vyhnu. A co se nestane? Klíč. Spousta klíčů. Perthro. To je taky dobrý. Kdyby se mi podařilo najít treasure room, což se mi dvě patra nepodařilo z nějakého důvodu. A teďka najednou máme tisíce a tisíce klíčů. Takže paráda. A já bych chtěl, pokud by to bylo jenom trošku možný, vezmeme si tady to a samozřejmě vezmeme si Belt of Champions a budeme pokračovat dál. Jo, evidentně nás na tomhle patře zase nečeká treasure room. Ale to snad nevadí, protože to vypadá, že ho ani nebudeme potřebovat. Jsou tady, samozřejmě, že tady jsou treasure roomy na týhle challenge, ale... Evidentně ne pro mě. Já ani nevím, jak jsme na tom... to mě trefilo, jo? Jak jsme na tom s časem? Já vůbec nesleduju, v jakým jsme patře, já jedu tak rychle, že... Prostě to nevnímám. No tak, dobrý. Tyhle, ty tady zůstaň klidně, moucho. A tebe zabijeme jednoduše, tady to byla úplná ztráta času, tenhle pokoj. Tady to mi za dva klíče nestojí, protože nikdy nevíte, jestli se mi náhodou nepodaří, nepoštěstí najít treasure room. Ou! To je docela nezvyk, musím říct. Fuck. Tak, vybouchneme aspoň tu lebku. Karta Hermit. Tak to nechci, to by mě vrátilo zpátky totiž. A vememe si Common Cold, to není úplně zase tak hrozný. Já myslím, že jsme na dobrý cestě k bossovi. Tak. A fakt. Tady toho kostíka vážně nesnáším. Ještě k tomu na tenhle mod, tak tohle byla stupidní chyba teda z mý strany. Nechat si na tomhle a přijít na tomhle o jedno srdíčko. Tak, dobrý, bomba, prosím. Ne. Kurňa, to zrovna by se mi ta modrá skála hodila. Tak, super. Tohle vyšlo výborně. Nedostaneme. Já vím, že bych se mohl vrátit do obchodu. A koupit tam bombu. Ale... To já neudělám. Tak, další HP. Naštěstí máme spousta HP upů, aspoň když nic jinýho. Ne, tady nic nechceme. A jdeme dál. Já jsem mohl použít Perthro. Tak ho použijem někdy jindy. Teďka opravdu makám. Tak. Jsem tak nervózní z toho, nebo ne nervózní, to není asi správný slovo, ale tak vyjekané, jak jsou všichni rychlí a já úplně cítím, že moje reflexy nejsou na tom úplně tak dobře, jak bych chtěl, tak se bojím, že nedokážu pořádně rychle zareagovat nikdy. Tak, paráda. Hosthead, víte co, vemem si ho, proč ne? Tak, žádný plamínek, teda žádný modrý srdíčko jsme nedostali. To úplně nevadí. Důležitý je... Wow! Viděli jste to? Jak jsem to zabil úplně těsně? Málem už po mně šli. Já teď jsem udělal zásadní chybu, že jsem nezabil ty... Že jsem nezabil ty portály. Kurňa, to jsem měl udělat. Tady už jsme... Už jsme u máminý nohy. Hej! Nech mě bejt. Tak, super. Tady nám je to jedno, protože jdeme zabít Mom's Heart. Takže si vezmeme tady to a jdeme dál. Není čas ztrácet čas. Jo, kdyby se mi tuhle challenge podařilo dohrát dneska, tak bych byl extrémně spokojený. Protože...
tahle challenge mě evidentně trápila docela dlouho, jelikož ji nemáme splněnou ještě. Ale tady to samozřejmě ještě nemáme rozhodně vyhráno. Tak, já vím, že tady je modrá skála, nebojte, vidím ji. Yes, tohle jsem přesně chtěl. A taky jsem chtěl jít... správným směrem. Což se mi nepoštěstilo. Naštěstí tyhle se netočejí rychle. Protože kdyby se taky rychle točily, tak to bych pravděpodobně v tom pokoji dostal víc damage, než to jsem dostal. Půlka srdíčka je taky super. Oh ne. A já jsem věděl, že mě země ale trefí. Jsem tam neměl stát a doufat, že se zabije těsně před tím, než mi naběhne na nůž. To bylo hloupý z mý strany. Vidíte, jak se probojoval dokonce kolem toho hovínka? Oni jsou zrádní, ty kluci. Nekonečno klíčů. Tak najednou... fuck. Ty jsou hrozně rychlí. Zvlášť, když na vás zamířej. Shit. Addicted. OK, to není vůbec dobrý tady to. To není ani trochu dobrý. Víte co? Trošku si oddychnem. Zkusíme se podívat, jestli tady není nějaká dobrá pilulka. Balls of Steel je super pilulka. Paralysis, to mi nevadí. Dobrý, tak jsem zase zpátky. Ale dochází nám čas. Taky bych mohl vybouchnout pár tady těch... Oh, fuck. Tak, to nebylo zase tak hrozný. Dead Cat. Jo, nebo ne? Já si myslím, že si ji... radši vezmeme. Tak, možná to bylo to nejhloupější, co jsem mohl udělat. Ale aspoň nám to dá... čas. Kdyby nám náhodou někdo dal damage, tak nám to dá další šance na to přežít. Perks. Fajn. Fuck. Ne. Dobrá. Shit. Top. Kenny ohrady. Já se přes tenhle pokoj snad nedostanu. Tak. Dobrý. To bylo přesně to, co... Víte, co jdeme dál. Oh, fuck. Tohle je slepá ulice. No, do kelu. To nevím, jak jsem tam neumřel, ale... Jsem... Oh, shit. Tohle není vůbec dobrý. Tohle je dokonce i špatný, bych řekl. Tak zkusíme se podívat sem. Třeba tady bude něco, co nám výrazně pomůže. Ale obávám se, že ne. Vidíte to, kdybych si nevzal tu Dead Cat, tak teďka nemáme vůbec šanci, mimochodem. Shit. Tak hlavně... Ne! To je, proč se to najednou tak celý zkazilo? Víte co, já ho budu muset zabít asi tady toho jednoho, jinak... Ne! Tak... Do... prkený ohrady. No to snad není možný tady to. To jsem si na to tak věřil, na ten run. A pak najednou takovej jeden pokoj nám to celý totálně zničí. Já vůbec nevím, co se stalo. Já vůbec nevím. No jako vím, co se stalo, ale trošku mě to zaskočilo, musím říct. Protože já se bojím, že
tolikrát na Mom's Knife štěstí už mít nebudeme. Že bysme je dostali hned v Devil Roomech. No tak to mě teda... To mě mrzí neskutečným způsobem tady to. A Continuum... To není úplně nejhorší věc, ale... Teďka zrovna myslím, že mi to... Úplně... K něčemu nebude. Dobrá, pozbíráme tady to. Snad bude něco dobrýho tady. A nebo... Nebo tady nebude vůbec nic. Tyjo, tohle nám... Jo, no, tak tohle je nemožný. Ještě k tomu s Eve's Mascara. Tak, víte, co já udělám? Já udělám tady to. Já zkusím najít Treasure Room. Tak, uvidím, jestli se mi to podaří, aniž bych umřel. Předtím, což jako na prvním potře by se mi to snad mělo podařit, jo? Aniž bych umřel. To by bylo hloupý. Tak, ne, ještě jednu. No tak, řekl jsem ještě jednu. Tak, děkuju. Ne. Teleport, ten jsem opravdu nechtěl. To mě mrzí teda ten minulej run. Tak, stálo to za to? Ne. Za dvě srdíčka. Rosary taky nechci. Ale aspoň máme... Štěstí na... na Curse Room, i když nic jinýho. Chance to become sticky bombs. To nechci. Stejně to nevybouchne dostatečně brzy na to, aby to k něčemu bylo, většinou ta bomba. OK. Dobrá, tohle je slušný začátek. A já zkusím neumřít, to se mi podařilo. Emperor card, to je super. Víte, co teďka potřebujem? Teďka jediný, co potřebujem, je blank card. To je jediný, co potřebujem k vítězství. Blank card. A potom se můžeme teleportovat kam se nám zlíbí. Tak. Kam se nám zlíbí, že můžeme se teleportovat k bossovi. Což je asi to nejdůležitější. Tak, ne, tohle bylo hloupý. Je tady ještě jeden? Ne, ještě. Tak. Zatím teda tu Emperor kartu používat nebudu. Protože... Protože... Si ji nechám, když tak si ji nechám na někdy později, až budu pod časovým presem. Vidíte, jak střílel nějak často? To se mi vůbec nelíbilo. A nebo opravdu si ji nechám na to, až najdu blankard teda. Musím se napít. Nějak mě... Ne, že by mě přímo bolelo v krku, ale trošku mě škrábe, musím říct. Tak, to bylo dobrý. Cube of Meat nám taky k něčemu bude. Teď samozřejmě, co bych preferoval na tomhle patře, je nebejt tady v tom pokoji. Takže v něm nebudu. Já vím, že plate mám bomby, ale plate mám je právem. Jelikož tam ten pokoj, ještě k tomu, když nikam neved, tak je opravdu šílený. Ještě se všema těma rychlýma nepřátelama. A samozřejmě, že mě trefí ten šampion, že jo. Tak, děkuju, to jsem přesně potřeboval. A changes you into random other character, removes the last item you collected. To by možná mohlo být dobrý, kdyby se nám podařilo jako poslední item najít něco naprosto hroznýho, tak by mi vůbec nevadilo tady to použít a zkusit se přeměnit třeba do Judise.
nebo do někoho s více životama. Jako taky můžeme skončit jako Blue Baby třeba, nebo něco takového, jo. Takže to by asi úplně ideální nebylo. Tak, Tears Upgrade je přesně to, co jsme potřebovali. Devil Room, ten by se nám možná taky hodil. Víte co, já si vemu Horror of Babylon, nikdy nevíte. A půjdeme dál. O, oh, možná jsem si měl zjít Necrobook spíš. Bylo to, protože ničit pokoje na jednu ránu? To by bylo lákavý. No, škoda, že jsem nad tím nepřemýšlel dřív. Jsou taky docela dost rychlí teda. A teď už je to jedno, jo. Teď už můžu jenom přemýšlet nad tím, že to možná mohlo být lepší. Tak evidentně už bychom... Jak to, že nemáme Horror Babylon? Nebo jsme měli? Ne, já myslím, že jsme neměli, ne? Nebo to je, když budeme jenom půlku... Jo, to máme vlastně, když máme jenom... Ne, to mělo být, když máme celý srdíčko, ne? Jenom jedno. Ne, jenom půlku. Tak co jsem si to vzal, sakra? Teda jako vím, že jsem si to vzal, jestli jsem si vzal Horror Babylon, ale... Nějak mi nepřijde, že to dělá to, co chci, aby to dělalo. Tak tohle jsem měl použít pravděpodobně víc na něm, ale to je jedno, já jsem nevěděl, co to je v tu chvíli, když jsem to sebral. Klíč. Tomu nevím, jak jsem se vyhnul. Tam tomu, ale jsem rád, že jsem se tomu vyhnul. Některý ty nepřátelé mají dost pokažený střílící animace. Notched X breaks rocks in current rooms. Dobrá, vezmu si to. Nikdy nevíte, k čemu by se nám to mohlo hodit. Já teda taky nevím, ale třeba něco najdeme. The sun. Dobrá, vezmeme si sun kartu na bose. Tady se nám to pravděpodobně bude i hodit. Protože... To není možný. OK, a jsme Horror Babylon. A máme spousta damage. Tak, děkuju. Tohle bylo jen tak tak, možná zbytečně jen tak tak. Ale to nevadí, přežili jsme. To je samozřejmě všeho nejdůležitější. Já jsem chtěl toho Megafettyho zabít co nejrychleji. Protože patlace s Megafettym je šílená ztráta času. Tak, teď se mi snad podaří nedostat damage, dobrá. Tak to se úplně nepodařilo teda. Respektive vůbec, ale to nevadí. Klid. A nohy v teple. Magic Mush? Ne. Ale zkusil jsem to. Tak, cesta k bossům většinou bývá přes velký pokoje. A i tady v tom konkrétním pokoji, teda tady v tom konkrétním patře, je to pravda. A tak, dobrý. Dobrý, poslední moucha. Tak, děkuju. Podíváme se rychle ještě sem, kde evidentně je Greed. Isaac mi nenechá chvilku odpočinku. To mě zabilo. Nebo jsem přišel o celý srdíčko? Já jsem čekal, že mi dá jenom za polovinu. Tenhle se mi teda nelíbí. Protože je hrozně rychlej. Ale zas na druhou stranu by mě pravděpodobně neměl ničím nějak extra překvapit, ne? Protože nedělá nic jiného než tady to, což je... To není možný tady to. To vážně není možný. Dáme tomu ještě jeden pokus, protože... my jsme to měli zase tak dobře rozjetý. No, aspoň vidíte, že ne každý run, ne každý video je zlato. Ani omylem.
ani trochu. Oh, triple shot. Tak pojď. To je naše šance. To je naše šance vrátit se zpátky, tak navrch Isaaca. Ups, ale ne takhle. Ne tím, že budu dostávat zbytečný damage. To bych si měl odpustit. Tak. Jako tady to není úplně ideální pokoj, jo, zvážíš, máme docela dost pomalej fire rate. Familiars get closer together. No, já to nevím, jestli mi k něčemu bude. Pravděpodobně ne. Tak, ale teďka už mně přijde, že mám hrozně málo životů. Opatrně. Tak. Paráda. Paráda. A teď můžeme jít na bose. Oh, shit. A já myslím, že jsme mrtví. Bojím se toho. A bojím se toho hodně. Protože tyhle ty dva jsou hrozně rychlí. Víte co? Vrátíme se ke speed někdy později. Takových dobrých šancí jsme měli. Tahle černič je hrozná. Naprosto hrozná. Nezapomeňte hodit video like, pokud se vám líbilo samozřejmě. Pokud ne, dejte mu dislike, já to nějak přežiju. Moc vám děkuji, že se dívali. Klikněte na zvoneček, klikněte na odběr, vy to znáte. Uvidíme se příště. Mějte se.